Slova pak začnou tam ze strany pana Hubáčka. Hubáčka Háčka. Tak já to začnu, tak se postupně přidávejte. Uděláme to tak, že já začnu, přidá se Tomáš a pak jako postupně, jo, až dojde vlastně na všechny. Tak počkejte, to nejde. Já se přidávám postupně, abyste začali skoro všetci najednou. A kdy se začíná slovo? On nerozumí, on je ve špatně. No, you have to wait, you are the last who will play. Já začnu, a ke mně se přidá Tomáš, pak se teprve přidá Martin, pak teprve Aleš, jo? Tak postupně. Je vám to jasné, první návod. Takže bude spontánně, ne? Protože až druhý, pane Háčku. Tak já začínám ještě jedno, jo? Takže se soustředíte, prosím. Musíte zároveň předtím potřebujeme zkusit. Když tak drž se, když se nehraje, jo? Ať... Mm-hmm.
Děkuji.